OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Bonver Casinu, kde se podíváme na hru Frozy Fruits. Tento automat má 36 výherních linií. Nachází se tu symbol Wild, který padá na prvním a posledním válci a může mít na sobě násobitel až krát 9. Mezi nejlepší symboly patří sedmičky, zvonky, melouny, hrozny. Dále jsou tu švestky, pomeranče, citrony a třešně. Bez dalších keců, pojďme rovnou na to. Takovej fun fact hnedka takhle na začátku videa, točím to na podruhé, ano. První videjko, které jsem dotočil, tak před 2 minutama mělo neskutečné 3 minutky. A to jelikož a protože jsem se rozhodl, že hnedka asi po 30 sekundách točení navýším na 20 minut, teda na 20 korun. A sjelo mě to reálně asi za 2 až 3 minuty, takže aspoň jsem se přesvědčil o tom, že takový blbosti už dělat nebudu. Poučil jsem se a budeme točit normálně za 10, když tak po nějaký době si navýšíme, ale ze začátku jako rozhodně ne, protože tady nebudu tolerovat to, že budu hrát more normálně, že půl minuty a pak bude konec. Takže, jdeme na to, oklepal jsem se z toho. Aspoň jsem se tady nabůstil RTP, který mi teďka bude vracet rozhodně, že jo, Frozy Fruity, a bude to perfektní. Nicméně vítejte u tohle videa, to je jasný do prdele, doufám, že se vám bude líbit. A já pevně věřím a doufám, že to tady bude žít a že mi to ten litr vrátí hezky pěkně. A budeme teda končit na nule. Ano, dalo bys to tak říct. Padly mi tam sedmičky předtím, hned na začátku, ale byl takovej, vole, nevím, výstřel do tmy takzvaně. Každopádně, Frozy Fruits, taková klasička od e-gamingu, nepatří teda k mým úplně oblíbeným hrám. Docela často mi o ní píšete na streamu, ale já se jí tak jako vyhejbám obloukem, mám k tomu své důvody, které se mi vlastně teďka potvrdily. Maxwin na této hře je nějakých 200x 200 násobek, takže bych to srovnal třeba s multiplou, to je vlastně úplně stejný. Doufám, že mi tady padne jako taková omluva a že vyhrajeme normálně 50 tisíc minimálně. Tak, dej mi nějaký melouny. No, ty vole, těsně vedle. Děkuju. Děkuju za tyto dary, 10 korun za citrony. Neviděl jsem v životě, že byste je propojil třeba Wild, který by měl větší hodnotu než krát 4, nebo krát 3. Krát 9 to už vůbec, to je jako sci-fi scénář, takzvaně do nějaký Marvelovky, ty vole, tady neexistuje. Ani jako nevím, proč to tady padá upřímně, protože to stejně nikdy nepropojí. Dobře, beru zpátky, ale stejně jako 50 korun, no. Žádná sláva. Jedeme dál. Dáme to na autospin na chvíli. Uvidíme, co to udělá takzvaně. Jinak samozřejmě moc vám děkuju, že koukáte na tohle video. Pokud se vám líbí, pokud vás baví, budu velice rád, pokud tady zanecháte lajkos. Případně odběr, pokud ho ještě nemáte. Uděláte mi tím obrovskou radost, pomůžete mi budovat kanál a aspoň vám další videjka neutečou. Děkuju mnohokrát. Yes sir, 10 korun. Tak, dosavadní největší výhra zatím byla těch 300 pád, jo. To nám tam vlítlo hnedka na začátku, ale od té doby nic moc teda. No, propoj to, kámo, aspoň jednou. Zase nic. Jak tam vidím, Wild Train má větší hodnotu než 5, tak automaticky jako ani neočekávám, že se něco propojí. To beru jako deadspin automaticky. Jako zajímalo by mě, jestli tady někdy někomu padlo na nějaké propojení od začátku až do konce s dvěma Wildy. No, třeba přesně tohle. Jen s tím rozdílem, že se to propojilo samozřejmě. Mega divná hra upřímně, nevím, kdo by tohle dobrovolně hrál. A nechápu ty lidi, kterým tady na tom něco padá. Že to není možný, to by si
stokrát radši zahrál tu Multiple nebo Huntera, kde aspoň nějaký výhry choděj, což se tady absolutně říct nedá. Takže to vypadá, že mě tohle osmiminutové video, nebo desíti, uvidíme, jak dlouho budeme točit, bude stát 2000 korun. Ano, dámy a pánové, tohle já všechno dělám jenom kvůli vám, OK? Pro sebe tady ty videa fakt netočím, takže z toho važte. A nepište píčoviny do komentáře, děkuju moc, nebo vás budu muset zbít všechny. Typu, že ty to hraješ pro peníze, ty si škudlíš každou korunu, kámo, držte hubu. Kdybyste viděli, co všechno já prohraju, tak by se vám otočily panenky a takovýhle blbosti byste nikdy v životě nenapsali. Takže prosím, nechte si své znalosti a chytré připomínky jen a pouze pro sebe. Děkuju mnohokrát. Jo jo, když se daří, tak se daří. Jdeme takhle za 20, pojď. Vrať nám to, co jsi doteďka brala. Hezky, jen tak dál. Pokračuj, no jo. Třetí spin, ty ve, mohla to být 6, 8. Hodně velká škoda, jestli to nepropojilo. To bylo všechno, že jo. Teďka zase bude... Tolik deadspin už to ani nepochopím. Yes. Yes. Ano, Frozy Fruits, nejlepší hra. Miluju, nechám si ji tetovat normálně, ty vole. Aby mě pronásledovala po celou dobu mýho života. Dobře, tohle je hra, která jde oficiálně na blacklist. Nejde jinak. Propoj ty sedmičky krát 7. To bylo tak jako pěkně tematický zrovna. Dobrý, 206, jo. Vidíš, že tam v tobě něco je, když se chce, takzvaně. Víc výher, víc. Melouny, přesně, krát 6, ano. Propoj to nějak dohromady, ale. No jo. To je ono. 240, paráda. Jestli propojíme krát 9 v tomhle videu, tak vyvěsím propory normálně, bez prdela. Ale to pochybuji, že je možný, to prostě nejde. Změňte můj názor, takzvaně change my mind, ale to je podle mě nadlidský výkon. Možná třeba, nevím, jedna linka třešní, tak bych tomu věřil, že by vám to dal třeba 90 korun za 10 korun, ale jinak se mi tomu moc nechce věřit. Tak pojď, dej nás na litr a chilluju. Kdyby to aspoň takhle padalo celou dobu, tak se nemůžu, kámo, absolutně stěžovat, ani bych si nestěžoval. Přesně tohle očekávám, kámo, od automatu, jo, že sem tam něco vrátí, trošku si pak sebere, ale OK, to prostě tomu patří, to je normální, ale ne, že za 2 minuty tady proklikám 1000 korun, ty vole. Teďka už to máme nakrmené z minula, že jo, takže nám to sem tam něco dá. Dobrý. Tak pojď, ještě nějaký jeden poslední hit a jdeme od toho. Myslím si, že stačilo. Viděl bych to následovně. Jdeme prořád další litr, dámy a pánové, oficiálně. Přeplomy takzvaně. Ale ne, já věřím, že něco trefíme. Yes. No, ty sedmi by byly hezčí, ale OK, aspoň něco. Já ty sedmičky. To by byl můj sen, no. Pojď, jeden větší hit. Prosím, dej mi nějakou větší výhru a jdu od toho. Hlavně něco propojíme. No nic. Já už jsem nějak jako smířený s tím, že tady nechám všechno, takže... Bohužel. Nevadí, no. Díky. Hezké, kolik? 240, čekal jsem teda víc. Ale OK. Tam by asi udělal rozdíl nějaký wild. Propoj to.
No nic, dámy a pánové. Tady aspoň máte realitu. Takzvaně. Kterou vám opakovaně donáším. A přináším do všech kin živě, takzvaně. No nic, mohl jsem mít litr, zkusil jsem to, nevyšlo to, it is what it is, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr, my se vidíme u videjka dalšího, kde budu točit za 5 korun a víc ani hovno. Zatím a čau čau.